Ahoj, lidé dobří. Máme 6. srpna. Minutěnku. A zamyšlení s názvem Proměnění. Všechna tajemství života Páně mají za účel, kromě oslavy Boží, naše proměnění z člověka pozemského v člověka nebeského, v Krista. Duchovní život znamená vytvoření života Kristova v nás. Čím lépe se zpytujeme, tím více poznáváme, kolik ještě toho pozemského smýšlení a cítění a jednání je v nás. A tu musíme tím směrem zaměřit všechnu duchovní snahu. Hlavní a nejmocnější chvíle pro tu proměnu je po svatém přijímání, kdy se sám Ježíš v nás ujímá díla naší proměny. Starejme se, abychom se mu vždy dali k dispozici, do rukou, aby na nás pracoval, proměňoval, sobě připodobňoval. A přispějme k tomu svým sebezapřením přes celý den. Každým úkolem sebezapření roste v nás Kristus, člověk Boží, a tím větší si chystáme slavnou proměnu v den soudný. A volejme často v duchu k svatostánku. Ježíši, proměň mne. Všechna ta volání budou čekat na zítřejší svaté přijímání a přispějí k jeho mocnému účinku, k našemu proměnění.